Ne, dneska si musím zase učesat vlasy a nemám ani hřeben. Potřebuju nový účes. Rozcuchal jsem. Ten účes mě stal 5 000. Mě za 10 000. Co budu dělat? To je ten nejdražší účes. Počkat, říkal, že si přejedu tímhle pírkem po hlavě a mám to zase tak, jak jsem to měla. To je pravda. Já nemám nic. A taky mi řekl takhle. Ať se tam nandám. A teď to mám jako nový. Bolí mě hlava. Pamatuješ na... Čuk. Pardon. Na co? Jak jsme byli spolu na ostrově. Pamatuješ na tu mašli? Teda mušlu. Jo, já vím. No to je jedno. No nic, tak. Ten ostrov to byla stejně pěkná nuda. Jo, to máš pravdu. Kdyby jsme tam zůstali navždy. Nemohli jsme se znudili k smrti. Jo, a taky jsme si nemohli udělat nechty. Jo, přesně tak. Co budeme dělat? Já už vím, budeme do obchodáku. Tady nás strašně baví. Vojáci? Obchodáku. Aha, jak ji rozuměla. Budeme do vojáků. Prosím. Jdeme. Ale do obchodáku, když jsme tam byli včera. Ale já potřebuji ještě nový šaty. Tak běž. Jo, děkuji. Au, bože. Podívám se na mobil. Určitě tam budu mít novou zprávu. Co? Miliony nových zpráv. Jak já to budu všechno mazat? To nevím. Segra! Co je? Právě jsem našla pěkného chlapa. Jo, já mažu zprávu. Pro tebe. No, Ty máš zapomeň. 1000 zpráv. Milion jsem měl. Okay. Nechtěla bych. Já je mažu, víš? Potřebuju se sjet v autě. Potřebuji znovu na nákupe. Nikam nejdeš. Proč? Teď jsi tam byla. Nekoupila jsem si nic, musela jsem ti to oznámit. To je tvůj problém. Nemáš mluv. Moje pírko. hezký. Jděte. A nějakou gumičku si na sebe oblaču dneska. Vůbec mi to nesluší. Segra. Co? Podívej, mám novou gumičku. Nádherná. Vidíš, musím jít znovu do obchodáku. Bože. Koupit si šaty, nazdar. Proč já mám tak šiblou sestru? Nevadí. Dalších milion nových zpráv, bože. Já už si to zablokuju, tyhle ty čísla. Tak. Segra, Co je? mám pro tebe chlapáka. A bez teba. Zamknu pokoj. Můžeš mi to říkat přes dveře, když budeš něco chtít. Co budu dneska dělat? Jaký obužím chlapák? Bože, moje sestra tak šibla. Hej, otevři! Co je? Tady je ten chlapek. Kde? No tady vedle mě, ty ho nevidíš? Ne? Asi je neviditelný, tak pojď. Tak my budeme 2 páry. No. Tak chceš jít na pivo, tak pojď. Bože. Já už nechci tuhle sestru, já se s ní neplaču. Mám takovou šiblu. Segra! Co zase chce? Mám pro tebe chlapák, který je neviditelný. Kde je? Tady vedle mě. Kde? Já ho vůbec nevidím, teda já mám tak šiblou ségru, ona asi si ho vymýšlí. Ona si ho asi vymýšlí. Ahoj, tady máš nové chlapáka. Je jich tam ještě 1000. Nebudeš mi, jsem vodík.
Ještě dřevo na dveře. Tak, jdeme si nakreslit zlato nějakou malovanku. Bože můj. Sestřička, Co je? podívej, co má pro tebe. To je jako co? Teď mi to dá omazovat. Au! Tam je rozlitý čaj. Fuj, musím se kvůli tobě umýt. A já to tady vytřu mobilem. Mám mobil a stěrač u toho. Tak hotovo. Sekra, Co je? mám pro tebe novou pásku, ne? No a teď mi zase vrát. To mám jako na co mít. Na tělo. Dobře. Teď jsem si vzpomněla na tu historii. Když jsem byla malá, jsem byla doma sama a tam byla kámoška. A ta kámoška, ona mi řekla, ať se utřu do ručníku. A já jsem se do toho ručníku utřela a to byl ručník jejího táty na tělo. Takže já jsem se utřela ručníkem jejího táty na tělo. To bylo tak trapný. Segra, Co je? nechceš jít na pivo? Já nepiju pivo. Ale určitě piješ, před minulým pátkem se pila. To bylo víno přebarvený na pivo. Cože to bylo? Víno. Aha, tak chceš vína? Možná, ale nepiju. Dobře, tak chceš. Bože můj. Je tu někdo? Já jsem tady. Děkuji. Ahoj. Tady máš to víno. Díky. Hotovo. Teď si vem tu flašku a vypadni. Tráč. Můžeme si v klidu. Já jdu spát. Ta neva. Budu spát s tebou. Jak jsem tak čau. Čau. Tak. Segra. Segra. Co je? Spadla mi peřina. Tvůj problém. Ona na celou nebude zase chrápat, ne? Segro! No, jdu zabít. A tady se nedá už ani Moje omalovanka. Sestřičko, já jsem se tě lekla. Budeš mít domácí vězení. No, zapomeň. Je, 0 zpráv, to je tak. A to je šťastný. Vy, tak mě nemusíš příště budit. Tak nechrapej. Já nechrapu. Nechrapeš. A já se slíknu. Jseš nahátá. Ale já se neslíknu úplně, nechám si tu gumičku nakryt. Chytrolína. Segro! Šibla Segra, no.